Potkají se takhle dvě filcky a ta jedna má neuvěřitelnou chřipku. Z nosu jí tečou nudle, no prostě úplně neuvěřitelně nachcípaná. No a ta zdravá se ptá tý nemocný. Ty čověče, co ti je? Ale prosím tě, mám úplně neuvěřitelnou chřipku, víš, teče mi z nosu. A jak je to možný? No, víš, já mám takovýho hajnýho a u toho bydlím ve Fousech. A on každý ráno jezdí na motorce do lesa, no a jak tam fouká jako ten studený vítr, on, tak já z toho mám chřipku jako blázen. No ty jsi úplně blbá, ty ve Fousech hajnýho, no, tak si zalez k nějaký paničce, nejdi si nějakou pěknou paničku a vlesí jako tam dolů do klína, no a jako v těch chloupkách, tam je krásně teplíčko. To je super nápad, tak já to teda zkusím. Po týdnu se ty dvě filcky potkají znovu, no a ta nemocná má ještě větší chřipku. Prosím tě, ty si vůbec jako nedala na moje rady? Jasně, že jsem dala na tvoji radu. To víš, jako našla jsem si hele krásnou paničku, jo, takhle jako jsem jí vlezla do těch chloupků, pěkně jsem se zavrtala, hele, úplně jako super, jo. No, ráno se ti zase probudím na motorce a jedu ve Fousech hajnýho zpátky do lesa.